Už tady máme naše oblíbené balíky. Je tady balík do ruky a balík na poštu. Čau balíkové, doufám, že jste vánočně naladěni. Pro vás informace, aby vás příchod balíku před Vánocema nezaskočil, tak Česká pošta vám standardně posílá v předstihu SMS-kou a nebo e-mailem, buď SMS, anebo e-mail, informaci, že je váš balík do ruky nebo balík na poštu už na cestě. A jakmile dostanete SMS-ku nebo mail, tak je to vánoční takové upozornění. Pozor, balíčky už jedou. A moje soutěžní otázka dneska zní, jestli pak víte, kdy můžete avízo od pošty očekávat. Buď za A, v den, kdy potvrdíte svoji objednávku na e-shopu, a nebo za B, v den předání balíku e-shopem České poště. Pozor, nikam nepište, ale volejte na číslo 225 994 555 a máte šanci vyhrát. A teď bych poprosil balíky, aby ukázali, co máte šanci vyhrát. Ano, tuhletu poukázku za 5000 korun právě od České pošty. Tak, doufám, že napíšete, ne, nenapíšete, ale že zavoláte. Teď jste mě měli opravit a neopravil, ale to vůbec jedno. Volejte. A mezi tím si dáme SMSku od Míši. Pro mýho manžela Marka a naše krásné děti Ivetku a Marečka by chtěla nechat zahrát písničku od Riany, a to její Diamanty. Takže Riana a Diamonds právě teď.